ligovému Třinci. Uvidíme, kde bude příští sezonu. Zikmund a hned velká šance. Víc vyhrávají vazování a Tartinová střela. I hned po vazování a Kladno nejde do vedení. Rozhodčí rozpažuje pro postavení hráče v brankovišti. Se skóre zatím měnit nebude. Na druhou stranu vyráží jihlavský protiútok a dobrá teč Tomáše Jiránka k nahrávce. Znovu hraje Burger. Drtina, Drtinová střela. Trefuje Svobodu do ramene. Ružička. Machač, Machačová střela. A už je to gól. Kladno vede 1-0. Petr tenkrát využívá tuto přesilovou hru a Kladno je na nohou. 10 minut a 54 vteřin před koncem první části. Redlich a jeho dobrá brzda a po ní střela. Čachocký, Seman. Semana našel skvěle najetého Adama Zemana, který vyrovnává na 1-1. Danišovský, Anděl a jeho střela, kterou likviduje Lukáš Cikánek. Michal Důraz a tady jsou 3-1 a Lukáš Cikánek výborně. Pekr, dobře rozvětý Pekr, ale David Kájínek. Obralo kotouč, Matěj Pekr, který předkládal úplně volnému Machačovi a stále se ještě hraje. A tady je Strnad. Je tam sám. A zvolil střelu, udělal to nejlepší, co mohl. Signalizovaný offside, takže jihlavští nemohli hrát. A znovu Jakub Strnad a znovu se elegantně prosmíkl Jakub Strnad a Svoboda vyrazil i tuto mnohem lepší šanci. Rytíři. A je to gol Jiří Drtina. Nenápadně nahodil na Svobodu bránu a možná zmírnou tečí Davida Tůmy. Je Kladno po druhé v dnešním zápase do vedení 2-1. Zeman nebezpečně vyzkoušel Cikánka. Tomáš Redlich přikryl a přikrylova zcela končí lapačce Miroslava Svobody. Zatím Kladno vede 2-1 nad Jihlavou. V šestém zápase semifinálové série. A pozor! Tady úplně volný Tomáš Čachocký, ale situace, které předcházela, zase taková sporná situace. Prohlédneme si to ještě jednou, ale Čachocký. Seman. Seman to zkusil sám po otočce. Dále Jan Klos. Kehár. Jarova střela od modré, dorážka Davida Tůmy a výborný Svoboda, ale je bez hokejky. A tady je rozjetý Jakub Strnad. Růžička, Růžičková střela. Tady je Roman Přikryl, Strnad a Jakub Strnad dává gól na 3-2 Kladno. Jde po třetí zápase do vedení. Navrátivší Roman Přikryl našel výborně Jakuba Strnada a ten našel mezírku mezi Svobodovými betony. Seman, Semanova střela, Cikánek drží, Čachocký a rána Zemana, která projela brankovištěm a nakonec skončila mimo. Jihlava vyhrála vazování, Jiřího střela. A ještě jedna rána. Rytíři Kladno!